přistoupíme k tématu naší přednášky. Vždycky bude ten druhý. Stejně jako Jan Zajíc po Janu Palachovi je ten druhý, tak také Jeroným Pražský bude ten druhý, protože ta první oběť plamenná, ta je vždycky významnější. Právě proto, že prolamuje dějiny. Přitom po Janu Zajícovi i po Jeronýmovi Pražském následovaly další ohnivé oběti. O těch už se skoro nic neví. Jak ve 20. století v roce 1969, tak kdo dneska zná všechny ty husitské mučedníky, kteří položili životy na počátku a v průběhu husitské revoluce, přestože se jejich památka uctívala ještě v průběhu 16. století, a to vlastně až sám na samý práh bělohorského zlomu, až už to byli lidé, kteří byli upáleni nebo kteří byli svrženi do kutnohorských šachet, jako tomu bylo v případě kouřimského faráře Jana Chůdka. Na rozdíl od Jana Husa má Jeroným to štěstí, že víme alespoň přibližně, jak vypadal. Byl silné, statné, dá se říci robustní postavy. Měl černý plnovous. A ten černý plnovous byl jeho poznávacím znakem. Byl to člověk, který na sebe rád strhával pozornost. A to i svým oblečením. Nemělo by to tak asi u filozofa být, ale v tomto případě tomu tak bylo. Máme zachován záznam o jeho návštěvě v Krakově u polského krále Vladislava II. Jagellonského v roce 1413, před něhož mistr Jeroným Pražský předstoupil ve velmi jaksi dražším obleku a s kožešinovou šedivou kapucou a kromě toho byl oblečen v červené suknici. A co všechny překvapilo, byl hladce a čerstvě oholen, což stálo zpravodaji za to, aby si tuto výjimečnou situaci zapamatoval a zapsal. Můžeme pouze spekulovat, zda Jeroným na sebe hodlal v Krakově strhnout zraky přítomných, anebo zda už kalkuloval s nadcházející cestou do pravoslavných oblastí Litvy, aby se odlišil od tamních popů. Ale to je samozřejmě všechno jenom domněnka. Jeroným Pražský se měl asi zájem o ženy a možná se i ženám líbil. Jak si také vysvětlit jinak to, že mistr Jan Hus mu v rámci své quodlibetní disputace zadal žertovný problém, zda poupě lilie rozkvete v rukou Panny dříve, než v rukou zkušené ženy. A je to samozřejmě možná také narážka na Jeronýmovi kontakty se ženami, protože víme, že je navštěvoval i v domácnostech, aby je poučoval o principech Božího zákona. Je tady samozřejmě ještě jedna okolnost. Jeroným byl nejenom filozof, ale byl tím, co bychom označili jako filozof se sklony k performanci, k předvádění. Napomáhala tomu i jeho schopnost vynikající rétorické výbavy a také to, že byl vynikající zpěvák.
nadaný zpěvák a sám také písně skládal. Čili je tady vlastně takový, dá se říci, umělecký sklon, kterým se odlišoval od jiných mistrů a svých přátel, například od mistra Jakoubka ze Stříbra, o němž je známo, že měl absolutní hudební hluch a že si ho kvůli tomu dobíral i sám Hus. Takže toto jsou velmi zajímavé detaily, které nám umožňují přiblížit osobnost Jeronýma Pražského. Stejně jako v Husově případě ovšem nevíme, v kterém roce se narodil. Všechno nasvědčuje tomu, že to bylo buď roku 1378 nebo roku 1379 a že se tak stalo na Novém Městě Pražském, protože o tom referuje Petr z Mladoňovic, který Jeronýma velmi dobře znal jako student i později jako člověk doprovázející Husovu delegaci do Kostnice v letech 1414 až 1415. Zatímco u Husa se dohadujeme, zda se jeho otec jmenoval Michal, u Jeronýma máme absolutní jistotu, že se jeho otec jmenoval Václav. Jako syn Václavův je Jeroným bezpečně uveden v úředním pramenu. Historikové se pouze dohadují, zda šlo o Václava, výrobce číší, který nejdříve bydlel na Novém Městě Pražském, avšak v roce 1401 už je doložen na Starém Městě jako majitel domu, v němž se tehdy sešli Jan Hus, Jeroným, výrobce číší Václav, spoluzakladatel betlémské kaple Kříž, kupec Kříž a Václavův zeť, který se jmenoval Mikeska, jeden z družiny Husových posluchačů. Měli bychom tedy tady ucelený přátelský kruh, který se stýkal už na počátku 15. století a který vlastně byl jedním z jader toho rodícího se reformního hnutí v Praze, ale bezpečně otcovství Václava, výrobce číší, v případě Jeronýmově prokázat nelze. Víme jenom, že to byl nepochybně etnický Čech, stejně jako Jeronýmova matka byla etnická Češka. Na to později kladl Jeroným velký důraz, že je purus bohemus, ryzí, čistý Čech, ten obyvatel Českého království, který obývá tento stát plným právem na rozdíl od příchozích a hostujících českých Němců. Takže to je velmi pozoruhodné, stejně jako jméno Jeroným ukazuje, že jeho rodiče byli nepochybně ovlivněni kultem svatého Jeronýma, s nímž spojovala pověst překlad Bible do slovanského jazyka. Není to pravda, tento Hieronymus ze Strigonu byl sice Řek, ale středověk ho považoval za Slovana a spojoval s ním právě překlad Bible do slovanského jazyka. My ovšem víme, že to provedli až Konstantin a Metoděj, pokud toto dílo skutečně dotáhli až ke zdárnému konci. Ale kult svatého Jeronýma byl poměrně silný na Novém Městě Pražském, protože Emauský klášter, kterému se říká na Slovanech, byl zasvěcen Panně Marii a také slovanským světcům, mezi nimi i svatému Jeronýmovi. Takže vlastně linie a kontext pro to, aby novoměstský synek dostal Jeroným, tady existovala. Kde Jeroným vystudoval
školu, kterou bychom označili z dnešního pohledu jako střední nebo nižší střední, ale byla to nepochybně nějaká škola u některého z pražských kostelů. Takových škol bylo tehdy v pražském souměstí zhruba 20, to nevíme. Nevíme ani také, v jakém roce nastoupil na Pražskou univerzitu. První bezpečné datum, které známe, je, že byl, tuším, 14. září 1398, to znamená ve věku zhruba 20 let, 19-20 let, promován na bakaláře 7 svobodných umění na artistické fakultě. To je první přesné datum, vůbec první zmínka o Jeronýmovi, která se dochovala. Všechno ostatní jsou vlastně zpětné rekonstrukce. Víme také, a shodou okolností se dochovala i rekomendace, promoční řeč, kterou přednesl k Jeronýmovi mistr Jan Zmíta, týž člověk, který promoval také Jana Husa, a ta rekomendace měla svoje žánrová pravidla. Musela být vtipná, musela být zábavná a měla postihovat charakteristické rysy příslušného absolventa a zároveň mu dávat určité rady do života. A v tomto případě je zajímavé, že Jan Zmíta zvolil řeč na téma vlastně filozofické questie, která zněla, zda přísluší kobyle, aby kázala o koních. Je to opět téma, jak vidíte, vlastně z podstaty logicko-filozofické, ale zároveň směřuje k velmi aktuální otázce, do jaké míry mohou ženy třeba ve věcech náboženství poučovat muže. A to bylo téma, které samozřejmě na konci 14. století v té nábožné, exaltované gotické době při množství bekyní pražských bylo velmi živé. Nevíme, jak Jeroným reagoval na tuto vlastně řeč svého oblíbeného učitele. Co je zajímavé, je Jeronýmův prospěch. Jako bakalář promoval jako druhý. Já už jsem to tady říkal minule, že se promovalo podle prospěchu. Je to jako dnes, kdy nejdříve jdou ti s vyznamenáním a pak jdou abecedně už ti průměrní a slabší, ale tehdy to bylo podle pořadí striktně vlastně od nejlepšího po nejhoršího. V té skupině, která byla promována onoho dne roku 1398, bylo 27 lidí a Jeroným se umístil na 2. místě, čili jeho prospěch byl naprosto vynikající, byl to primus a on si toho byl nepochybně vědom, že je primus, a také to asi dával najevo s nějakou skromností a pokorou. Samozřejmě toto příliš společného nemá. Jeroným se tedy profiloval, je to vidět i z té rekomendace, už jako bakalář, jako zanícený filozof. To bylo v té době poměrně zvláštní, protože řada studentů bakalářského studia chápala filozofii vlastně jako předstupeň ke studiu teologie a k církevní kariéře, kdežto Jeroným, i když se dal v roce 1402, ještě teda po dosažení toho bakalářského gradu, vysvětit na akolitu v Řevnovském klášteře, tak už žádného vyššího svěcení nedosáhl. Takže on nebyl vysvěcen na kněze, nikdy nedosáhl stupně presbytera a zůstal na tom nejnižším stupni svěcení, takže z pohledu kanonického práva on byl laik.
Ano, on byl laik, přesto se na něho jako na absolventa univerzity, jakožto duchovní instituce řízené církví, kancléřem Pražské univerzity byl pražský arcibiskup, vztahovalo církevní právo, podléhal církevnímu právu, z toho také tedy vyplývaly všechny potom jeho obtíže i konečně tragické završení jeho osudu v Kostnici. Na rozdíl od Husa a Jakoubka se Jeroným už nezažil závěr doby panování Karla IV. Vidíte, mezi těmi lidmi byl rozdíl 8-9 let věku, ale přece jenom Jeroným se narodil už do jiné doby. Karel IV. Už byl mrtev a s ním odcházela i sláva a velikost českého státu a Jeroným byl v citlivých letech dospívání konfrontován s touto situací, která se projevovala jednak v rovině církevní, to je to velké papežské schizma, trvající od roku 1378 až do roku 1417 a problém, jak toto schizma vyřešit, protože, jak už jsem taky říkal minule, který papež z těch dvou je ten pravý, který vede tu správnou část církve, která člověku zajistí spasení. Že jo? To je vlastně kardinální, existenciální otázka, proč se Evropa soustředí na odstranění papežského schizmatu. No a potom je tady samozřejmě ten rys, dá se říci, čistě politický, to znamená úpadek moci českého krále v mezinárodním měřítku, sesazení Václava IV. Z říšského trůnu v roce 1400 a také opozice části vysoké české šlechty vůči panovníkovi na konci 14. století, která už je příznakem rodícího se, krystalizujícího stavovství. Ale okolnosti kolem sesazení Václava IV. Z říšského trůnu neprožíval Jeroným pražský v Praze ani v Čechách, protože hned po složení bakalářské zkoušky požádal o odklad magisterského studia. Dneska by se nad tím nikdo nepozastavoval, protože to je zcela běžná záležitost. Zatímco víme, že Jakoubek a Hus a další pokračovali okamžitě ve studiu a vydal se na cesty a odjel do Oxfordu. Jeroným je totiž globetrotter, to je světoběžník, to se jinak nedá nazvat. Myslím, že to odráží jeho hektičnost, jeho energii, jeho vnitřní tenzi. Prostě je to člověk, který nemůže být v klidu. A vlastně, když se podíváte, po Husovi nám zůstávají spisy, které obnášejí asi 25 svazků, že jo, v úplnosti. Po Komenském máme asi 40 svazků. Jeronýmovy texty se vejdou do jednoho jediného svazku i s rozsáhlým komentářem vydavatelským k tomu. To je samo o sobě příznačné. Jeroným prostě nebyl ten učenec, který sedí a píše. Víme, že Jakoubek a Hus i svoje kázání přetavili do těch rozsáhlých postil, že oblíbený student Jeronýmův, pravdě Mikuláš z Pelhřimova nebo Martin Lupáč, kteří k němu měli blízko, tak napsali rozsáhlá díla. A po Jeronýmovi zůstalo 7 kvestí a nějaké listy. On to byl praktický filozof. On prostě si liboval v disputacích, ve sporech, v
polemikách, ve střetech, v provokacích. Byl to nikoliv typ filozofa zavřeného v pracovně, ale člověka, který se potřeboval stýkat s kolegy a s lidmi a se studenty a neustále je provokovat svými dotazy, poznámkami a také tezemi, které velmi provokativně formuloval. Že vidíme, že svým způsobem to byl konfliktní člověk, který se v konfliktech vyžíval a kterému dělali dobře také proto, že byl rétoricky tak pohotový, že v nich mýval zpravidla vrch. A to samozřejmě je typus, že jo. Hus byl také do značné míry cholerický a temperamentní, ale přece jenom to nebyl Jeroným, který vlastně tu performanci dovádí někdy až ad absurdum a pojímá ji jako úmyslnou společenskou provokaci. Proč Jeroným jel do Oxfordu? On tam nejel svým způsobem studovat, protože v Oxfordu, aby dosáhl magistra, tak musel studovat nejméně 3 roky. A on v tom Oxfordu pobyl půl druhého roku. Čili je jasné, že na ten vyšší akademický grádus dosáhnout nemohl. On tam totiž jel za Wyclifem, lépe řečeno za Wyclifovými spisy, protože Wyclif to byl filozof, který vzbudil na Pražské univerzitě obrovskou senzaci na konci 14. století. Byly tu známy některé jeho filozofické spisy, ale Jeroným v Oxfordu obsal jeho díla nejzákladnější. A to je Dialogus, to je hádání vlastně pravdy a lži o církvi a o světské moci a o možnostech světské moci napravovat církev. Dále Trialogus, což je ovšem dílo filozoficko-teologické tak složité, že když se ho člověk snaží přečíst, tak já sice se o filozofii zajímám, ale nejsem školeným filozofem, tak je to tak logicky vystavěná, zapeklitá četba, že se v ní člověk velmi rychle ztratí, i když se mu zdá, že tomu rozumí. A to byla, víme, že ten Dialogus potom přeložil do češtiny pravděpodobně Jakoubek ze Stříbra někdy v roce 1408, že Trialogus říká, že přeložil do češtiny Hus a že ho věnoval moravskému markraběti Joštovi. Ten Husův překlad, jestliže existoval, se nezachoval a spousta lidí o tom pochybuje, že by Hus vůbec byl schopen takto náročné filozoficko-teologické dílo přeložit. Jestliže toho byl někdo schopen u nás, tak Jeroným a ještě několik málo lidí, ale u Husa se to zdá, vzhledem k tomu, co o něm víme, krajně nepravděpodobné. Obsal tam také jeho spis de Simonia o svatokupectví, obsal tam jeho spis de Eucharistia, což neměl dělat, protože se to obrátilo proti němu, neboť tento spis věnovaný problematice svátosti oltářní, tam Wyclif stojí na stanovisku takzvané remanence, to znamená, že i po posvěcení se chléb a víno neproměňují v tělo a krev Páně, nýbrž zůstávají v své podstatě chlebem a vínem, čili podstata se nemění, zatímco od 4. lateránského koncilu transubstanciace byla zcela závaznou dogmatickou záležitostí. Tak a tyto spisy přivezl Jeroným do Prahy a bylo to průlomové, protože české reformní hnutí, které hledalo tu cestu, jak vybřednout z církevní a politické krize, tady našlo svůj návod, recept, koncept. A já vám k tomu něco povím. Na Jeronýmovi se ukazuje, že vlastně žádný český filozof není původním, originální myslitel, jako byli třeba
Platon, nebo Tomáš Akvinský, ano, nebo jako jsou potom filozofové, nebo jako je Descartes, Kant a tak dále. Můžeme si říct celou plejádu těch největších filozofů v dějinách. Čeští filozofové jsou v dobrém slova smyslu, v lepším případě ti dobří interpretátoři. To platí o Masarykovi, to platí o Patočkovi, to platí samozřejmě také o lidech, jako jsou Hus, Komenský a samozřejmě Jeroným Pražský. Prostě oni nevytvářejí původní koncepce, oni je dokáží vysvětlit, dokáží je aplikovat a dokáží vyvolat společenskou odezvu, což ovšem je mnohdy mnohem více, než prostě přijít s čistou teorií, která nikoho nezajímá. Že jo? A v tomhletom teda byly ty Jeronýmovy opisy Wyclifových spisů naprosto průlomové a zásadní pro další události, které se v českých dějinách v 15. století odehrály. Platí to, co jsem říkal, i o Jeronýmově štítu víry, z jehož pomocí vysvětloval princip svaté trojice, které je jedno a jedno je tré, což, jak víme, třeba samozřejmě muslimové považovali za jeden z nejslabších vůbec bodů křesťanské věrouky a neustále na to trojjediného Boha útočili. Ten štít víry, který dokazoval jednotu všech těch tří, tu společnou substanci všech těch tří osob, Jeroným vysvětloval i pomocí srovnání s vodou, která také existuje ve třech skupenstvích a přitom je to pořád stejná podstata, ale když se podíváte do starších filozofických přehledů českých, ať už napsali Tvrdý, Drtina nebo profesoři z první republiky, tak najdete u Jeronýma Pražského, jaký to byl král, že jo, tak jaký to byl vklad vlastně originální český ten štít víry, ale když jel František Šmahel po stopách Jeronýma Pražského do Anglie, tak zjistil, že ten štít víry je prostě běžně namalován v mnoha anglických kostelech z konce 14. století, že existuje v mnoha filozofických rukopisech už ze 13. století. Takže v tomto smyslu Jeronýmovi zase nepřipadá žádné prvenství, ale spíše to, že s tímto štítem víry na veřejnosti operoval a vysvětloval to svým posluchačům. Že jo? Takže dá se říci, že to je zase taková záležitost výchovně vzdělávací, popularizační, avšak nikoliv myšlenkově původní. Možná, že se Jeroným setkal v Oxfordu také s Petrem Paynem, jak slavným anglickým vyklefistou, který v roce 1415 nalezl útočiště v Praze a od roku 1420 v klášteru na Slovanech, který jako jediný byl vyčleněn pro mnichy přijímající pod obojí způsobů a už nerozlišující žádnou příslušnost k nějaké řeholi. Ale jisté to není. Jisté je, že v Anglii netrpěl nouzí, protože tam jel nepochybně v rámci nadace, kterou založil pro české studenty v Oxfordu a v Sorboně bývalý učitel těchto univerzit, mistr Vojtěch Hraňkův z Ježova, vynikající osobnost české kultury druhé poloviny 14. století. A ten Vojtěch Hraňkův z Ježova měl jednu podmínku, tu nadaci může dostat pouze student, který je purus bohemus, ryzí Čech, po matce i po otci. Žádný vlastně z jeho pohledu míšenec nebo Čechoněmec, ale pouze a skutečně ryzí Čech. Čili Jeroným tohleto splňoval a navíc, jak víme, se s touto ideou stotožňoval. Jo? Takže
sice to trošku protiřečí křesťanskému univerzalismu a rovnosti lidí, ale v podstatě takový princip který Vojtěch Raňkův uplatňoval. Kdo by si myslel, že Jeroným zůstane v Praze po návratu z Oxfordu, ani náhodou. Pravděpodobně v roce 1403 navštívil v Jeruzalémě svatý hrob, čili vykonal tu největší pouť křesťanskou, jaká může existovat. Někteří badatelé uvádějí, že se tak stalo až v roce 1408, mně se to nezdá, ale spíš bych se klonil k tomu roku 1403, ale není to podstatné, protože Jeroným si ohmatal ta místa, kde působil Kristus a apoštolové, že ty závazné vzory rodící se české reformy. A teprve poté se vydal získat ten mistrovský gradus a zamířil tentokrát na Sorbonu a tam byl také v lednu 1405 konečně promován magistrem filozofie, magistrem 7 svobodných umění, ale jeho disputace, kterou tam přednesl, vzbudila obrovský rozruch i mezi studenty, takže raději odešel na univerzitu do Kolína nad Rýnem, kde na základě další disputace byl potvrzen ten mistrovský gradus ze Sorbony a v zápětí musel ujet i z toho Kelnu do Heidelbergu porýnského a tam získal svůj 3. magisteriát filozofie. 4. pak získal v roce 1407 v Praze. Tak si představte, z našeho pohledu to vypadá, že je sběratelem titulů z prestižních univerzit a že to je vlastně něco, co se neslučuje s tou husitskou prostotou a pokorou, neboť neuplyne ani 10 let a Jakoubek začne kázat kontragraduálně promovaným, že tituly nejsou nic jiného než prázdné pojmy, které o člověku nevypovídají nic, neboť podstatné je, zda to je dobrý nebo špatný křesťan. A to na žádném akademickém titulu nezávisí. Ale vidíte, přece jenom v té akademické komunitě Jeroným tady jakoby ukazoval, podívejte se, já jsem Weltmann. Já mám tituly ze 4 evropských univerzit, mimo jiné tedy ze Sorbony ještě. Studoval jsem na Oxfordu. Kdo z vás to může říci? Vy, co se tady pohybujete celý život na Pražské univerzitě. A v tomto směru opravdu byl Jeroným velkou výjimkou právě mezi rodilými Čechy, že přesáhl ten obzor, dá se říci, toho českého království a opravdu otvíral se světu. Měl to ovšem jeden problém, protože všude musel i univerzity velmi rychle opustit. A to mělo společného jmenovatele. Protože na všech univerzitách, na kterých dosáhl mistrovského gradu, převažovali nominalisti. To byl mainstream. Zatímco Jeroným a samozřejmě i české reformní hnutí bylo filozoficky realistické, vycházelo z Wyclefa, který byl realista a navazoval na Platóna a svatého Augustína. V čem to spočívá? Podívejte se velmi jednoduše. Nominalisté říkají, že pojmy obecněny jsou pouhý prázdný zvuk, eventuálně, že žádný pojem neexistuje sám o sobě, an sich, kdežto realisté říkají, a Jeroným byl krajní realista ve Wyclifově smyslu, že pravzorový svět ideí je obsažen v boží mysli, v božím plánu. Když Bůh stvořil svět, tedy celý vesmír, i zemi, i člověka, tak už tyto ideje byly obsaženy v jeho mysli a
na základě toho se všechno to stvoření konkretizovalo. Čili tady existuje vždycky ideální pojem, který je obsažen v dokonalé říši Boží, který je věčný, takže máme třeba psa máme vždy konkrétního, ale předtím různých ras, že jo? Ale předtím existovala v Boží mysli idea psa, obecná idea psa, kterou ti jednotliví psi konkretizují, že jo? V té rozmanitosti. A když si tohleto domyslíme, tak to jsou záležitosti, které byly předmětem samozřejmě tehdy hádek, sporů, střetnutí, polemik, ale vlastně vytvořili předpoklady pro dnešní semiotiku, vědu o soustavách znaků, a které jsou nositeli konkrétních významů. Že jo? Čili vlastně to, co nám připadá jako velmi vzdáleně středověké, tak byste viděli v podstatě, jak na tom stojí dnešní moderní filozofie, logika a i další samozřejmě obory, včetně, dejme tomu, informačních technologií. Že jo? Takže to jsou věci, které byly opravdu důležité a jak vidíte, byly vlastně svým způsobem neslučitelné, ten nominalismus a realismus. Ono, takhle to vypadá akademické spory, že jo? Co s tím? Jenomže ono to mělo svoje společenské konsekvence velmi silné. Je-li Bůh absolutní pravda, absolutní dobro, což je vlastně už platonská idea, tak je dokonalý. A nemohl stvořit zlo. To, co je zlé, to je v podstatě od ďábla. Ano? A církev, ta institucionální církev, se buď řídí Božím zákonem, protože to je zákon spravedlivý, je to zákon dobra a lásky, a potom postupuje dobře, a v okamžiku, jakmile se od tohoto Božího zákona odchýlí, tak je to špatné, ona se dává na cestu ďáblovu, antikristovu a musí býti napravena. A musí býti napravena i za cenu toho, že do jejich kompetence zasáhne světská moc. To znamená panovník a jeho úředníci. Musí tuto církev napravit. Teď si vezměte, jak je to výbušné v té situaci počátku 15. století, o které jsem tady hovořil. Nehledě na to, že ta idea nejvyššího dobra nám ukazuje, že institucionální církev není skutečnou církví Kristovou, protože zahrnuje i lidi, kteří jsou předzvěděni, určeni k věčnému zatracení, čili do věčných pekelných muk. A spaseni budou pouze ti, co jsou předurčeni, predestinováni v té boží mysli, boží vůli, božím plánem. A ti tvoří tu skutečnou Kristovu církev, která je vlastně ideální, je to mystické tělo Kristovo, ale vlastně je to církev neviditelná. A k tomu vám nominalisti řeknou, vidíte, jak jste hloupí? Protože co pak se taková církev může někde sejít, ta neviditelná církev, aby rozhodovala o nápravě, o reformě? A převaha nominalistů na Kostnickém koncilu samozřejmě vede k tomu, že ten koncept nápravy reformy církve je úplně jiný ze strany koncilu a úplně jiný ze strany Husa, Jeronýma, Jakoubka, protože to filozofické východisko je odlišné. Tady je platonsko-vyklevské a tam je prostě to mystické. Že? Takže to jsou záležitosti, kdy si můžeme říct, to jsou akademické plky,
Ano, jak je vidět, ty akademické plky v podstatě mají někdy velmi obrovský dějinný dosah. Máme to samozřejmě jako dnes s postmodernou a nebudu se samozřejmě do toho pouštět, co všechno v důsledku. Naopak tvrzení, že žádná absolutní pravda neexistuje, vzniklo. Tak to byl důvod, proč ten Jeroným prchal z každé té univerzity a v roce 1407 se tedy v Praze konečně dostal k magisteriátu a akorát přišel do Prahy, když začínaly prudké boje o Wyclifa a Jeroným se zapojil okamžitě na stranu samozřejmě Husovu a na stranu toho Wyclifismem ovlivněného reformního hnutí, které spoléhalo na nápravu církve světskou mocí. To znamená, opíralo se o panovníka, o jeho dvůr, o sympatizující českou šlechtu, o staroměstské měšťany českého původu, českého etnika. Jeroným sám se později v Kostnici chlubil, že spolu s Husem zašli za Václavem IV., aby v lednu 1408 vyměnil radu starého města pražského, takže jmenoval 18 nových končilů a zatímco dříve v radě zasedalo 16 Němců a 2 Češi, tak to Václav IV. Pod Husovým a Jeronýmovým vlivem změnil na 2 Němce a 16 Čechů. Tak to musíme říci, a to je další věc, protože jsem se tím dopodrobna zabýval badatelsky, Jeroným tady předháněl. To je jeho typická hyperbola, typická nadsázka, kterou použil ve skutečnosti, tedy to bylo 12:6 a 6:12, čili Češi měli tu kvalifikovanou 2/3 většinu. Jo? Čili ovšem tohle to bylo důležité, protože poprvé v dějinách starého města pražského získali etničtí Češi, sympatizující s reformním hnutím, v radě převahu. V radě nejdůležitějšího města v Českém království. No a samozřejmě, že to potom otvíralo, už potom dostalo události spát a dynamiku, protože v lednu 1409 se konal takzvaný Quodlibet, výroční disputace na univerzitě slavnostní, kterou pořádal mistr Matěj z Knína. A na závěr tohoto Quodlibetu turnaje vědců a filozofů za přítomnosti staroměstských konšelů, členů Králova dvora a brabantského poselstva vystoupil se svou závěrečnou řečí mistr Jeroným Pražský, ačkoliv mu žádné závěrečné slovo nepřipadalo, protože zdaleka nebyl služebně nejstarší mistr na Pražské univerzitě. Nicméně bylo to pěkně zinscenováno a Jeroným tam pronesl svou slavnou řeč, politicky motivovanou, která potom měla také bezprostřední politické a kulturní důsledky. Ačkoliv sami, říká odpůrcům Wyclifsko-husovské reformy, jsou svým životem a mravy kacíři, nepřestávají lživě kacířovat pravověrné syny našeho svatosvatého českého národa. Známo je však pradávné přísloví, že žádný ryzí Čech nemůže být kacířem a události od nepaměti prokázaly jeho pravdivost. Je-li tedy podle Šalamounova výroku dobré jméno cennější než drahé masti, zapřísahám při nesmrtelném Bohu vás všechny i každého z vás, kdo milujete důstojenství nejjasnějšího vladaře Václava, římského a českého krále i tohoto království a kdo máte v upřímné lásce dobrou pověst našeho svatosvatého města pražského, abyste dohromady i jednotlivě a všemi způsoby, které vám jsou dostupné, usilovali zachovat dobré, ano nejlepší jméno, jaké jsme dosud měli po všech zemích. A nevěřte prolhaným a lstivým lhářům, kteří se snaží pošpinit toto dobré jméno našeho svatého českého národa. A zvláště se obracím k vám, opatrní konšelé a slavní měšťané, jimž se dostalo od nejjasnějšího vladaře Václava římského a českého krále tak veliké cti, že nikoliv jiným, ale právě vám a vaší prozíravosti s důvěrou svěřil do správy a v ochranu svůj nejvznešenější a sobě nejmilejší poklad,
obec všech lidí tohoto svatého města pražského. Napomínám vás tedy a zapřísahám, aby se toto svaté české město svému králi úpřímně oddané, neohroženě a všemi prostředky střežili před každým utrháním z vrchních lhářů. Ať tedy kdokoliv prohlásí o kterémkoliv ryzím Čechovi, že byl nebo že je kacířem, od krále až po rytíře, od rytíře až po Zemana, od Zemana až po sedláka, od arcibiskupa po kanovníka, od kanovníka po posledního kněze, od purkmistra tohoto města až po konšela a měšťana, od měšťana až po kteréhokoliv řemeslníka. Vidíte ten široký výměr českého národa, který zahrnuje naprosto všechny příslušníky všech společenských vrstev. Já sám jeden za všechny odpovídám, jak musím, a to z celého srdce, na plná ústa a neohroženě. Lže a není hoden víry. Za tímto slovem chci stát nyní a vždycky. Kdybychom četli dále, zjistíme tedy, že Jeroným k tomu typickému výměru, co patří k národu, to je vlast a jazyk, přidává také pokrevní sounáležitost, příbuzenství a víru. Je to vlastně moderní definice národa, která například v plném slova smyslu platí pro Poláky dneska. Že jo? Takže tam i ta víra se uplatňuje. A vidíte, je to 200 let před Komenským a jeho spisem Gentis Felicitas, kdy vlastně toto pojetí národa, které se potom u nás stáhne k Jungmannovi a vlastně až do současné doby je definováno už tady na počátku 15. století. No po takovéhle řeči Václav IV. Vydal dekret Kutnohorský do 14 dnů, který vlastně znamenal odchod příslušníků cizích národů z Pražské univerzity a to, že vlastně vytvořil předpoklady pro ovládnutí Pražské univerzity Husovou reformní skupinou. Čili vidíte, jak Jeroným uměl velmi dobře zahrát i na strunu pražských zastupitelů, dá se říct, a komunálních politiků, a ovšem i na strunu Václava majestátu, že jo? Čili že ovlivňoval, snažil se ovlivňovat ta rozhodnutí politické moci a dařilo se mu to. Že jo? Čili uměl to. Jako v tomto směru byl i zdatný, dá se říci, manipulátor. Zatímco do roku 1407 se vydával Jeroným za Wyclifem do zahraničí, tak od roku 1410 se snažil šířit Wyclifovy představy a představy českého reformního hnutí za hranicemi. V roce 1410 navštívil krále Zikmunda Uherského v Budíně, v Budě, a na královském dvoře tam přednesl řeč, která se týkala ospravedlňující zásah světské moci, královské moci do církevních záležitostí. To byla řeč, která se Zikmundovi musela líbit, protože Zikmund na supremaci světské moci nad mocí duchovní postavil svou politiku a nakonec jako protektor Kosnického a Bazilejského koncilu vlastně tak i vystupoval. Takže v Budíně se Jeronýmovi nic nestalo, zatímco na Vídeňské univerzitě, kde rozpoutal disputace ve vyklevském duchu, byl předvolán před soud biskupského oficiála. Musel se zaručit, že do skončení procesu neodejde z Vídně, ale když mu hrozilo, že ho odsoudí a že mu možná hrozí i hranice, tak slovo nedodržel, utekl, uchýlil se k jednomu ze svých šlechtických ochránců, Janovi Bítovskému z Lichtenburka na jihomoravský hrad Bítov na moravsko-rakouské hranici a odtamtud napsal do Vídně posměšný dopis, tak se vám utek a chytejte si mě, kde chcete. Že jo? Takže to byla zase jedna z těch jeho provokací, kde si pohrál tentokrát vlastně s církevní svrchovaností a s církevními soudy a s mocí institucionální církve. A přišel do Prahy v pravý čas, kdy se
rozpoutali nejenom zápasy o Wyclifa v důsledku toho, že arcibiskup Zbyněk Zajíc dal spálit Wyclifovi knihy 16. července 1410, ale kde taky v roce 1411 propukly známé protiodpustkové bouře v roce 1412 proti pohoršlivému prodeji odpustků, nikoliv proti jejich podstatě, ale proto, jak se s nimi nakládalo a že sloužili k financování politických záměrů, což bylo jasné svatokupectví, neboť vlastně s vírou se kupčit nejenom nemá, ale nesmí, že jo. Takže v těch protiodpustkových bouzích se nám Jeroným ukazuje jako dokonalý performer. Skládá pravděpodobně posměšné písničky na prodejce odpustků. Slavná píseň Slyšte rytíři boží naprosto ladí tedy s Jeronýmovými slovy jinde, čili je velmi pravděpodobně jeho dílem. A dále tedy uspořádal tu slavnou maškarádu, kdy studenti uspořádali průvod vedoucí po trase, po níž vždycky se nesly říšské a české svátostiny k vystavování v kapli Božího těla na dobytčím trhu Karlově náměstí. A tam před tou kaplí Božího těla student převlečený za nevěstku a prohlašující, že tím papežem, antikristem spálil imitaci papežských bul. Máme to v několika podáních. Víme, že Jeroným byl hlavní organizátor této akce, která strhla na sebe pozornost, ale že ji uskutečnil pod dohledem a za ochrany 70 zbrojnošů Voxy z Valdštejna, což byl český šlechtic a zároveň šéf ostrahy Václava IV. Čili ono to mělo v podstatě i nejvyšší politickou podporu. Tím překvapivější potom bylo, že Václav z mezinárodně politických důvodů prodej odpustků povolil, ačkoliv všichni předpokládali, že ho zakáže. A konečně tedy proti těm odpustkům on vložil do truhly u svatého Víta pokladnice, kam se vybíraly peníze, pamflet proti prodavačům odpustku, agitoval, že jo. Ale protože ta husitská agitace měla málo lidí, málo kněží, kteří stále ještě váhali, zase k té reformě mají připojit, protože přece jenom spadají pod arcibiskupa, spadají pod papeže, není to jednoduché, jak si se zbavit, vymanit z těchto pout, že jo. Tak Jeroným začal prohlašovat, že mu patří právo, že patří laikovi právo kázat Boží zákon. On to myslel sám na sebe, že když má nižší svěcení, že ten Boží zákon může vykládat, ale ve stejné době Mikuláš z Drážďan, který tady působil, zdůvodňoval i kázání laiků úplně jaksi nedotčených vzdělání, čili vlastně jenom jakoby osvícených Duchem Svatým, že jo. Dovolával se na svatého Řehoře, dovolával se svatého Pavla, že Boží slovo nesmí být spoutáno, ale samozřejmě potom to husitství s tím mělo velké problémy, protože kázal kdekdo a trvalo jim zase pomalu 20 let, než to dostali zpátky, že kázat může jenom ustanovený kněz. Že jo? Jako prostě to potom hrozilo bezbřehou anarchii. Takže to byly samozřejmě problémy, které vyvstávaly už tehdy. Navíc tedy Jeroným se v těchto letech také profiluje v duchu Matěje z Janova jako člověk, který kritizuje uctívání svatých obrazů a uctívání svatých ostatků, protože to je modloslužebnictví. Ano. Přitom on sám má smysl pro obrazovou agitaci. On sám ve svém příbytku měl namalovaného Wyclifa, měl tam namalovaného Platona, měl tam spodobené další významné filozofy, které uctíval, ale to byly prostě fiktivní podoby učenců. Nebyly to svaté osoby, že jo? A nevedlo to k modloslužebnictví a k pověrečnosti. Čili to je rozlišoval tedy
ve funkci těch obrazů. Že jo. Takže v tomto směru on třeba si vybral kostel a klášter Panny Marie Sněžné, že jo? A tam chodil ty mnichy neustále znepokojovat, jednou jim tam rozházel svaté ostatky, pak zase jednoho mnicha zatkla, dal ho konšelům, se kterými se znal, aby ho vsadili do vězení ve staroměstské radnici. Na hřbitově u svatého Michala sfackoval nějakého minoritu, s nímž se pohádal. Čili on na sebe upozorňoval nejrůznějším způsobem. Vrcholem všeho bylo, když v březnu 1414 přemluvil nějakého kováře z Poříčí, pražského Poříčí, aby pomazal exkrementy kříž před kostelem svatého Jakuba na Starém Městě pražském. Tak to jsou projevy tedy už obrazoborectví, už blasfémie, že jo, která samozřejmě zůstala ve vědomí dobovém, a i když to někteří historikové zpochybňují, že by se toho Jeroným dopustil, víte, ta podstata s tím, co se potom dělo, ta je nespochybnitelná. Jako tyto záležitosti, k těm tady skutečně docházelo. Když v roce 1414 se vydal Jeroným za Husem do Kostnice, i když ho Hus varoval, aby za ním nejezdil, že mu hrozí nebezpečí, protože mu to všichni spočítají. Tam byli samozřejmě lidé z okruhu pražské kapituly, byli tam protivníci Husovi a Jeronýmovi z Čech, včetně bývalých přátel, jako byl Štěpán Páleč, který se rozešel právě v protiodpustkových bouřích s Husem. Byli tam ovšem, a to bylo ještě horší, bývalí učitelé němečtí z Pražské univerzity, kteří Jeronýmovi vyčítali jeho podíl na vydání dekretu Kutnohorského, a byli tam i mistři z univerzit v Paříži, v Kolíně a v Heidelbergu, kteří si pamatovali jeho vystoupení. A Jeroným žádal o svobodný pobyt v Kostnici, tak tomu vlastně přislíbili, ale svobodný odchod mu nepřislíbili, tak věděl, co z toho bude, tak potichu zmizel k českým hranicím, jenomže v hospodě v Hiršau, už blízko českých hranic, se opil pravděpodobně a začal vyprávět, že ten Jeroným pražský a že ten Wyclif a Hus mají pravdu, což neuniklo teda místním, udali ho, přišel rychtář a zatkl ho a poslal člověka se vzkazem do Kostnice, že tam má nějakého Jeronýma, že ho nezná a co s ním má dělat. A oni zajásali a říkali, okamžitě dovést. Takže Jeroným 23. května 1415 vstoupil do bran Kostnice už v řetězech a byl arestován ve věži svatého Pavla u stejnojmenného kostela, kde probíhala jednání sekcí Kostnického koncilu, a byl teda držen 340 dní celkem v té vazbě, přičemž po Husově případu kardinálové Zabarella a Pierre Dei nebyli proto, aby byl Jeroným upálen. Oni už nechtěli upálit ani toho Husa. Oni zkusili s Jeronýmem to, co se jim s Husem nepovedlo, aby odvolal. A s tím, že bude propuštěn na svobodu. Jeroným tak učinil, zlomen tedy vězením a strachem z ohně, a dokonce 12. září 1415 napsal vlastoručně list adresovaný králi Václavi IV., moravskému zemskému hejtmanovi Lackovi z Kravař, nejvyššímu purkravímu českému Čeňkovi z Wartenberka a Bočkovi z Poděbrad a Kunštátu, dědovi husického krále Jiřího. List, který ukazuje, jak se tlačilo na ty Čechy, kteří té Evropě vlastně kazili tu reformu a nápravu církve v tom nominalisticko-právnickém byrokratickém duchu. A jo, kde já to mám ovšem? Teď se mi to ztratilo, tak se musím podívat podle
podle obsahu. 211, tady. Tak, píše, když s tím jak jednali, ale ještě jsem vždy některak pochyboval, nejmaje za to by jeho nebožčíka, tedy Husa, ti Kusové byli, ale nadál jsem se, že by Úrubkové byli řeči jeho a Útonkové, kteříž by smysl jeho změnili, čili že to byly vlastně z kontextu vytažené úryvky. I počal jsem státi pilně o vlastní knihy jeho, i dalo mi k ohledání koncilium jeho vlastní rukou psané. A tak z mistry písma svatého, velebnými ty kusy, pro kteréž upálen jest, srovnal jsem a přirovnával k knihám jeho vlastní rukou psaným a nalezl jsem ty veškeré kusy tak úplně a v těch smyslech státi v knihách jeho. A protož nemohu řeči jinak spravedlivé, než že jeť nebožčíček mnohé kusy psal bludné a škodlivé a já, který jsem byl přítel jeho i svými ústy obránce cti jeho na všechny strany, sledav toho bludou v těch nechciť obránce býti, jakož jsem také dobrovolně vyznal před vším sborem v širších slovích. A nyní je mnohočiniti maje, nemohl jsem psáti tak široce, ale mám za to, že Bůh dá skoro své běhy široce spíši i pošli milosti tvé. A s tím se tvé lásce poručujem. Psáno mu vlastní ruku v Konstancí, ten čtvrtek nejbližší pod dní narození Matky Božíje. Čili a 23. září potom na 19. generálním zasedání Kostnického koncilu Jeroným vlastně všechny Wyclifovi a Husovi bludné články odvolal. To chtěli, protože měli tu představu, že potom se to české reformní hnutí zhroutí. Ale ono už se zhroutit nemohlo, protože už mělo z toho svého hlavního mučedníka. Když se ukázalo, že to tak není, Jeronýma z vazby nepustili, naopak koncilní jestřáby proti němu uspořádali nový proces proti vůli kardinálů Zabarelli a Deiho. Prostě i tam byla křídlo umírněných a křídlo vlastně militantů. A Jeroným potom 23. května 1416 dostal příležitost vysvětlit své názory, což učinil ve strhujícím projevu, kdy vystoupil na tribunu, tam na kazatelnu, což všechny tedy zaskočilo. A potom teda 30. května byl vynesen rozsudek, přičemž Jeroným sám se k němu vyjádřil, označil koncil, že se skládá z lidí, nikoliv z bohů a že člověk je vždycky nedokonalý, že on sám samozřejmě lituje toho, že pohanil památku Jana Husa, Jana Wyclifa, že to byli svatí mužové, že se k jejich názorům plně hlásí a že se stydí za to, že podlehl strachu z krutého ohně. Takže byl 30. května 1416 odsouzen jako zatvrzelý kacíř, přičemž ovšem placet tomu dávali prezidenti jednotlivých národů na koncilu přítomných, nikoliv kardinálové. Ti vlastně v této záležitosti jakoby dávali ruce pryč, že to není juristicky v pořádku ta záležitost. A Jeroným svou závěrečnou řečí nadchl vlastně řadu těch učenců, kteří tam byli, i Poggio Braccioliniho, sekretáře sesazeného, odstoupivšího papeže Jana 23., který potom v listu kancléři Florenské republiky Leonardo Brunimus Arezza vylíčil smrt Jeronýmovu jako smrt druhého Sokrata, znalce řecké a antické filozofie. Víme o tom, že Jeroným jako jeden z mála českých tehdejších filozofů znal autentické Platonovy spisy, například Timaios, byť nikoli v řeckém originále, ale v latinském překladu, a že zanechal hluboký dojem. Také si Češi, husité, přeložili později ten list Poggia Braccioliniho, humanisty špičkového, do češtiny, přestože jinak tedy chovali k papeženecké a katolické Itálii kritický odstup.
Vidíte, že Jeroným moc pokoušel, provokoval, narušoval a nakonec, stejně jako mnozí před ním a mnozí po něm, v zápase s ní podlehl. Přesto vstoupil do dějin, i když jako ten druhý. Děkuji vám za pozornost.